Ahoj, tady Lucka a vítám vás u dalšího Super Easy Czech videa. V dnešním videu vás naučíme barvy v češtině. Budeme se procházet po Praze a budeme vám ukazovat různé věci v různých barvách. Tak jo, jdeme na to. Barvy, které se dneska naučíme, jsou bílá, žlutá, oranžová, červená, růžová, fialová, modrá, zelená, hnědá, šedá, černá, stříbrná, zlatá. A všechny barvy, kromě bílé a černé, můžou být světlé anebo tmavé. Za mnou je zelená tráva. Ta tráva, zelená tráva. Tohle je můj zelený obal na mobil. Ten obal na mobil, zelený obal na mobil. Nade mnou je modré číslo domu. To číslo, modré číslo. Mám na ruce modrý náramek. Ten náramek, modrý náramek. Tady je hnědý kmen stromu. Ten kmen, hnědý kmen. Tohle je hnědá lavička. Ta lavička, hnědá lavička. Mám na sobě hnědé tílko. To tílko, hnědé tílko. Tady je bílá značka. Ta značka, bílá značka. Za mnou parkuje bílý skútr. Ten skútr, bílý skútr. Tohle je můj bílý diář. Ten diář, bílý diář. Vedle mě je zářivě oranžové kolo. To kolo, oranžové kolo. Tady je oranžová trubka. Ta trubka, oranžová trubka. Vedle mě stojí žlutá popelnice. Ta popelnice, žlutá popelnice. Tady je žlutý dům. Ten dům, žlutý dům. Ve výloze je žlutá kravata. Ta kravata, žlutá kravata. Nade mnou je červená cedule. Ta cedule, červená cedule. Tohle je moje červená peněženka. Ta peněženka, červená peněženka.
Tohle je moje růžová rtěnka. Ta rtěnka, růžová rtěnka. Tohle je můj oblíbený růžový nápoj. Ten nápoj, růžový nápoj. Tady je fialová barva. Ta barva, fialová barva. V okně za mnou je fialová kytka. Ta kytka, fialová kytka. Tohle je fialové balení žvíkaček. To balení, fialové balení. Za mnou stojí černé auto. To auto, černé auto. Držím černý mikrofon. Ten mikrofon, černý mikrofon. Mám na sobě černé tričko. To tričko, černé tričko. Pijeme zlaté pivo. To pivo, zlaté pivo. Tohle je zlatá čokoládová mince. Ta mince, zlatá mince. Na mostě je stříbrné zábradlí. To zábradlí, stříbrné zábradlí. Tohle je stříbrná pětikoruna. Ta pětikoruna, stříbrná pětikoruna. Za mnou je šedé schodiště. To schodiště, šedé schodiště. Tady je šedý chodník. Ten chodník, šedý chodník. Tak co? Pomohlo vám dnešní video si s námi zopakovat barvy? Dejte nám do komentářů vědět, co je vaše nejoblíbenější barva a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Tak ahoj!